a zbývá s číslem 9 Praga Lady. Pátá debitantka na startu tohoto dostihu. Pro všechny klizny je to zároveň první start na mosteckém hipodromu. Klizny v boxech. V tomto okamžiku byl úvodní dostih dnešního programu Cena hospodářské komory České republiky na třetí kategorie na 1400 metrů pro dvouleté nezvítězivší klizny odstartován. Debitantka Praga Lady na startu zůstala zhruba o 4-5 délek. Do čela dostihu přecházejí cidlená Eagle Babe na bariéře. Po 200 metrech je tam spolu s nimi v té vedoucí trojici favorizovaná Riveta. Dále následuje na čtvrté pozici Valérie. Pátá je tam potom Rabbit Pimpernel. Šestá Vilemíne. Na sedmé pozici Omatach. Předposlední osmá je Klára a pole se ztrátou ze startu. Tu uzavírá Praga Lady. Aktérky už absolvovaly téměř celou protilehlou rovinku, budou točit do oblouku před cílovou v čele dostihu na bariéře Eagle Babe ze stáje doktorky Evy Neslaníkové s žákyní Sabinou Mokrošovou v sedle. Vedle ní ve druhé stopě potom Cidlina ze stáje Žďárský s Petrem Foretem a teď se mezi nimi posouvá dopředu favorizovaná Riveta s Vendulou Korečkovou na čtvrté pozici blízko čtvrtá Cválá Vilemíne, kterou Jan Werner posunul za vedoucí sled na páté pozici s nepatrným odstupem pak následuje Valérie. Aktérky budou točit do cílové roviny. Posledních 400 metrů úvodního dostihu dnešního dne a druhou stopou už přebírá vedení favorizovaná Riveta. Na druhé pozici se drží na bariéře Eagle Babe. Třetí začíná zezadu finišovat Vilemína. Na čtvrté pozici je tam potom Cidlina. Pátá z nížku útočí Klára. Posledních 200 metrů do cíle favoritka Riveta už je v čele dostihu před Eagle Babe. Na třetí pozici ale stupňuje koncovku debitantka Vilemína. Posledních 50 metrů do cíle Riveta na špici dostihu a ten dostih už neprohraje. Riveta je vítězkou před Vilemínou, na třetí pozici Eagle Babe, čtvrtá pak Cidlina a na pátém místě Klára. To je doběh dnešního úvodního dostihu Ceny hospodářské komory České republiky. Zatím neoficiálně tedy zvítězila sásková favoritka klizna číslo 6 Riveta s jockejkou Vendulou Korečkovou. No a trenérka Helena Vocásková tedy po páté v řadě vyhrává tento dostih, tedy cenu pro dvouleté nezvítězivší klizny, která se tady každoročně u příležitosti právě tohoto srpnového dostihového dne koná. Připojte se k největší komunitě sázkařů v Tipsportu a užijte si dostihové sázky naplno v pobočkách, přímo tady na závodišti nebo kdekoliv online. Pokud se u Tipsportu zaregistrujete, dáme vám bonus na první sázky a na vaše favority si vsadíte z mobilu třeba přímo v pedoku. Na TV Tipsport navíc můžete živě sledovat všechny české a mnoho zahraničních dostihů. Tipsport, největší komunita sázkařů.